Nás čeká trocha povinností. Máme tady připravenou malou školní třídu a podíváme se, jak to v takové třídě vypadá. Promiňte. Milé děti, dnešní hodině matematiky si zopakujeme za krátko sčítání, odčítání, násobení i dělení. Cože? Vendy nemá pravítko. No to je teda na dělení. A za domácí úkol, když už se ptáte, sečtete všechno, co znáte. Nezbyde vám ani sklad, aby se nám ta matematika povedla. Sportovní přípravě skákání Lenno a Jitic nás květli skoupení 18. představení.